Proč začne mít muž o ženu zájem až tehdy, když ona odchází nebo dokonce odešla? Jmenuji se Denisa Říha Palečková a lidem pomáhám ve vztazích už přes 20 let. A proto mi nemohl neuniknout vzorec, který se objevuje docela často. A to jsou naše tendence pro vylepšování vztahu. Zatímco velká část žen velmi bojuje o zlepšení vztahu, zatímco je ve vztahu, tak se dost často setkávám s tím, že muž pocítí touhu vztah zlepšit, respektive zachránit, až když už se jeho partnerka rozhodla, že ve vztahu být nechce a odchází. A to znamená, že odchází, nebo si našla milence, nebo zkrátka se v sobě tak uzavřela a přestala vnitřně do vztahu cokoliv investovat, protože pro ní uvnitř to skončilo. A přesně tohle bývá ta chvíle, kdy její muž, pokud ji skutečně miluje, a to se často děje, se dá do pohybu. A pak mi volá a chce konzultaci, nebo se začne zajímat o semináře a chce s ní jet na retreat pro páry, začne studovat online, jak uspokojit ženu. A v podstatě se dá do pohybu, aby zjistil, čím může svou ženu získat zpět. A jsou to všechno dobré nápady, které mnohdy zafungovat můžou. A současně chci říct, že v mnoha případech ta žena už je skutečně tak uzavřená, nebo tak jinde, že nebývá úplně jednoduché jí do vztahu získat zpět. A já chci v tomhle videu vysvětlit, jaké jsou souvislosti této dynamiky, proč se to vůbec objevuje a co bychom případně mohli dělat lépe jako ženy i jako muži, aby nám ve vztazích bylo dobře, dokud trvají, a nejenom, abychom je začali zachraňovat, když už je to hodně, hodně nahnuté. Já jsem na začátku zmínila, že žena vztah má tendenci vylepšovat, pracovat na něm často i dlouhé roky a ona z toho vztahu neodchází. Ona zkrátka cítí, tohle je potřeba zlepšit, tohle mě bolí, tohle mi vadí, tohle mi chybí, pojďme na tom pracovat, pojďme to měnit. A v této pozici ona může setrvávat opravdu dost dlouho a vlastně stále po celou tu dobu stojí věrně po boku svého muže a upozorňuje na to, tohle je out, tohle chci změnit, toto mi chybí. No a dost často se ta žena setkává s tím, že má pocit, že jí ten muž neslyší, že jí nevnímá, jako kdyby házela hrách o zeď, kdy on nereaguje a nebo třeba i něco odsouhlasí, ale nic se nemění. A musím říct, že ženy jsou v tomto dost trpělivé a že docela dlouhou dobu vydrží být na tom svém místě ženy partnerky nebo ženy manželky a vytrvale usilují o zlepšení, ke kterému v mnoha případech nedochází. No a to je pak ta chvíle, kdy po nějaké době ta žena už se vyčerpá a vzdá to a rozhodne se, že odchází ze vztahu. Nebo se v její blízkosti objeví nějaký jiný muž, který překypuje kvalitami, které jí u jejího manžela chybí. A ona najednou přilhne k tomu novému muži a vlastně se tím už zavře tomu původnímu. No a to bývá ta chvíle, kdy její původní muž, její původní partner, pokud ji opravdu má rád, a to se v mnoha případech děje, velmi stojí o to, aby vztah s touto ženou zachránil. Uvědomí si, a to cituji, to byla žena mého života, je to žena mého života, chci být s ní, tolik pro mě znamená, co mám udělat, udělám pro to všechno. A začne o svou ženu bojovat. A to opravdu může být velikým nasazením. Nejenom, že prostuduje všechny dostupné kurzy, knížky,
pak třeba zhubne, začne sportovat, přestane kouřit, udělá skutečně velké pozitivní osobní změny a tím se o tu ženu znovu uchází. A já někdy z úst žen pak slyším, jo, on teďka prostě dělá všechno to, co jsem si přála před několika lety, ale už je pozdě. A tak pochopitelně je otázka, jak to udělat, aby už pozdě nebylo, respektive co se dá udělat, když žena říká, že už je pozdě. Protože v některých případech to může znamenat, že je pozdě, v některých případech to může znamenat, teď to tak necítím, ale možná i to se může změnit. Ale nejprve se pojďme podívat, proč k tomu takto dochází. Proč se muž aktivuje většinou, až když o něj ta žena už přestává nebo dokonce přestala stát. Protože nejenom, že on tu ženu ztrácí, ta žena změnila svou energii. V tom předchozím ona byla na něj zaměřená. Ona s ním byla v kontaktu. Ona vůči němu byla otevřená a pak, zatímco na začátku vztahu pro něj byla otevřená v té světlé podobě radosti, lásky a tak dále, tak potom, když začalo docházet k bolavým situacím ve vztahu, tak ten její kontakt se přehoupnul i do toho temnějšího. A to muž prožívá jako výčitky, jako to, že se té ženě něco nelíbí. A on má podvědomě tendenci se před tím schovat, protože ho to zraňuje a tak mívá tendenci tam hodit takovou stěnu a jak kdyby to vyblokovat, aby k němu ta zraňující slova tolik nechodila. Což je z pohledu ženy škoda, protože ona to dělá proto, aby se něco změnilo. Ale když je tam ta stěna, tak se nemění nic. Když si žena ten vztah vlastně v duchu uzavře, ať už vědomě nebo podvědomě, a stáhne se zpátky k sobě a nebo napře pozornost k jinému muži, tak on najednou cítí ten ústup. On cítí ten odliv její pozornosti. A možná už jste slyšeli, že muži bývají asociováni archetypálně s lovcem. A lovec rád loví. Ale lovec může lovit jenom to, co nemá. Když to má, tak není co lovit. Jo? A pokud já jako žena jsem stále dostupná pro svého muže, stále jsem u něj svou pozorností, svými slovy, svou energií, tak on vlastně nemá co ulovit. A proto se může jevit jako takový netečný nebo dokonce vzdálený, protože on začíná vytvářet tu vzdálenost, kterou z nějakého důvodu pro sebe potřebuje v tom vztahu mít. A když žena udělá ten krok zpátky a přesune svou pozornost někam jinam, nebo ji zkrátka vrátí zpátky k sobě, tak začne vytvářet tu potřebnou distanc a tím se pro muže stává mnohem atraktivnější. Tak nejde jenom o to téma jako takové, že žena už vystoupila ze vztahu a muž se honem snaží tak zachránit. Tam je totiž nejvýznamnější ta změna energie, kdy ona z toho, jak se na něj dívá, jemu dává energii, je tady, je tam pro něj, je tady stále a on v podstatě ustupuje, obzvlášť pokud to, co tady je stále, začíná být takové nepříjemné, kdy ona říká, hele, tohle mě bolí, tohle mě pálí, honem, pojďte změnit, něco dělej a on se odvrací. No ale když potom ta žena odvrátí svou pozornost, tak on se začne dívat. Jo, je to vlastně zákon energie a teď ji může začít lovit. A toho baví. Proto tolik mužů aktivuje své síly naplno, když jim partnerka odchází, protože on ji může najednou lovit. A tak to může vypadat jako taková nešikovná hra na kočku a na myš, jo, kdy ona je tady, já tě miluju, chci být s tebou, no okej. Okay. A pak dobrý, tak mě tady je smutno, ty mě nemáš rád, tak já jdu jinam, anebo já už tady nejsem. No a on najednou, hele, tady je prostor a já můžu jít za ní. Jo? No co z toho vyplývá pro muže a co z toho vyplývá pro ženy? Pro muže z
toho vyplývá, že pokud se jako muž nechceš dostat do té situace, kdy ti partnerka řekne, už s tebou nechci být, nebo dokonce už jsem si našla někoho nového, a ty řekneš, ale já tě miluju, podívej se, zhubnul jsem 10 kilo, všechno jsem předělal, jsem tady pro tebe a tak dále, a ona ti řekne, díky, to jsem po tobě chtěla dřív, ale teď už ne. Tak pokud se nechceš dostat do takové situace, tak to znamená té ženě víc naslouchat, dokud ještě ve vztahu je. V praxi to znamená, když ona je v té méně příjemné formě kontaktu, kdy máš pocit, že ti něco vyčítá, kdy ti svými slovy sděluje, že si něco pokazil, že něco neděláš dobře, že na něco zapomínáš a tak dále, a ty máš chuť se odvrátit a neslyšet to, tak v těch chvílích je velmi důležité být tam a naslouchat a dělat potřebné činy. A tohle je velmi nepohodlné a bolavé, obzvlášť pokud to sdělení ženy je doprovázené emocemi, jejími negativními emocemi, jo? Jakože je naštvaná a tak dále. A protože tam je ten emoční náboj, tak často muž slyší ještě méně. Jak se to naučit? Jak se naučit být přítomný, když je tam žena ve své dračici, je nepříjemná, čtí pomyslný oheň, jo, nebo tě zraňuje svými slovy a svou energií? Jak se naučit být tam přítomný a otevřený, ne za nějakou stěnou pomyslnou, za kterou ona se nedostane? A není to úplně jednoduché, ale dá se to zvládnout. V podstatě si představuješ, jak tu ženu miluješ a potřebuješ slyšet i za ta její slova, nebo dokonce v danou chvíli, pokud je to hodně emocionální, její slova nevnímat doslova. Ale současně jí i naslouchat, protože ona ti často sděluje něco důležitého a z toho je pak dobré vyvodit i inspiraci do každodenního života, udělat potřebné činy. To je v kostce. Oběma těmto elementům, jak zvládnout ty divoké emoce ženy a i jak lépe naslouchat, lépe rozumět i tomu nesrozumitelnému, co ona říká, protože hodně žen hodně mluví a říkají páté přes deváté, říkají tohle a pak tamto a pak si na něco vzpomenou a přidají tuhle informaci a tobě jako muži z toho jde hlava kolem, říkáš si, tak o co tady jde, chce po mně tohle nebo tohle nebo tohle nebo tohle a je toho moc, jo? Takže pokud se chceš lépe zorientovat i v tom naslouchání a současně si poradit s jejíma temnýma emocema dračice, tohle přesně probíráme a i cvičíme na kurzu pro páry, jmenuje se Retreat pro páry a ty ho můžeš zažít naživo se svou partnerkou nebo i ve virtuální formě, kdy probíhá záznam z toho kurzu, to můžeš eventuálně individuálně, a nebo pokud chceš studovat vyloženě svým tempem, tak bych doporučila kurz Tajemství šťastného vztahu. Všechno to najdeš na mém webu denisapalečková.cz. Takže tam se naučíš tyhle elementy, o kterých já mluvím naživo, doporučuji, protože je to většinou nejsilnější, jdeme nejsilnějším způsobem do prožitku, ale pokud není jiné cesty, tak i ta online forma je skvělá, protože ti doplní potřebné informace a současně představí konkrétní postupy, které můžeš začít hned ve svém životě využívat. A co bych poradila ženám? Kromě toho, že pochopitelně velká úleva, když spolu třeba dorazíte na kurz pro páry a tam se naučí muž tu svou část a ty jako žena zase tu svou, tak pro ženy je tam ještě další velké silné poselství. A to je, že my skutečně máme tendenci muže, kterého milujeme, obšťastňovat svou přítomností až moc, nebo svou pozorností až moc. Jo? Když je žena zamilovaná, nebo má toho muže ráda, a dokonce i když už je pak na něj naštvaná, ale pořád ho má ráda, tak tam dodává vysoký stupeň své přítomnosti a pozornosti, která pro něj pak už může být i nežádoucí. Navíc, velmi mnoho žen udělá tu obrovskou chybu, že ve chvíli, kdy vstoupí do vztahu
a jsou zamilované, tak dají stranou své přátelé, své zájmy a jako kdyby začnou žít jiný život v tom páru, než co žili předtím. Ono to začíná už v těch raných fázích vztahu. Třeba on ti zavolá, že má čas, jestli s ním půjdeš někam na rande. A ty máš takovou radost, protože jsi zamilovaná, že třeba zrušíš setkání s kamarádkou, zavoláš jí, ona to pochopí, samozřejmě kamarádka to pochopí, ale ty jí dáváš stranou. Nebo zrušíš svou lekci tance, protože chceš být s ním. Zrušíš výlet, který jsi někam naplánovala, protože chceš být s ním. A to je kámen úrazu. Je tak důležité, aby v tvém životě stále byly důležité ještě i jiné věci, než je on od samého začátku. Abys nerušila své závazky a plány jenom proto, že on ti zavolal a navrhnul ti rande v termínu, kdy ty už jsi ale měla něco domluveno. A tohle dělá velká spousta zamilovaných žen, že všechno ostatní jde stranou, jenom abych mohla být s ním. A pak to pokračuje i dál v tom vztahu, kdy žena dělá vědomě i podvědomě ústupky a přizpůsobuje se už rovnou tomu muži nebo pak později chodu domácnosti a postupně jak kdyby vyprazdňuje ten svůj osobní život. A to je katastrofa. Protože taková žena v horším případě po dalších x letech zjistí, že se celá odevzdala muži a celá odevzdala dětem, protože většinou pak to samé udělá pro děti. A že ve chvíli, kdy muž a děti by v jejím životě přestali figurovat, tak tam není nic. Protože ona se celá odevzdala tomuto a všechno ostatní dala stranou. A bohužel, když se jako ženy takto odevzdáme, tak ale přestáváme být i přitažlivé pro muže, protože děláme to, že jsme stále pro něj, stále dostupné, stále k dispozici. Nejprve jako milenky, později jako matky, hospodyňky, služky a ve výsledku i nepříjemné manželky, které si stěžují, které frfňají a tak dále. Řešení. Jako žena potřebuješ energeticky, ale to platí i pro muže, jo? Ale muži to mnohem líp umí většinou. Jako žena potřebuješ zůstat v sobě, v té svojí síle, ve svém středu, ve svých zájmech, ve své stabilitě, ve své záři, i když jsi ve vztahu. A pak tou svojí energií nejsi stále u něj, ty jsi v sobě. A pochopitelně se můžete přibližovat a oddalovat, ale je mnohem zábavnější pro oba dva, když ten, kdo se přibližuje, je muž a přichází k ženě jako k magnetu, který ho přitahuje, protože archetypálně je to muž, který penetruje svou pozorností tu ženu. A ona je ten receptivní pól, který přitahuje, který magnetizuje. To je polarita muže a ženy. On penetruje, ona přitahuje. A i ženám je mnohem lépe, když můžou jako královny stát ve svém středu a být magnetické pro muže i pro další věci, které je naplňují a po kterých ve svém životě touží. A to je to kouzlo pro ženu. Naučit se být ve svém středu spokojená, zářivá, stabilní a magnetická pro to, co si do svého života chci přitahovat i pro ty, které si do svého života chci přitahovat. A mnoho žen toto neumí, protože to neuměly maminky naše, babičky, a protože to není tolik vidět i kolem nás. Jako společnost máme spíš vzor ženy, která se vydává a která je bez sebe, která opustila sebe, protože i třeba vyrostla v prostředí, kde jí bylo vyčítáno, aby myslela na sebe. A já navíc, když jsem třeba studovala sociologii a dělala jsem výzkum o ženách ze 70. let a natáčela jsem s nima kvalitativní rozhovory,
Tak doteď nemůžu zapomenout na to, jak mi jedna z respondentek vyprávěla, že v těch 70. letech, což byly roky, kdy já jsem se narodila, tak ona, když chtěla chodit na basketbal s holkama, tak musela žádat o svolení svého muže. A já jsem si říkala, no fíha, v době, kdy moje maminka byla mladá, byla stejná generace, tak bylo ještě docela běžné, i když se to určitě nedělo všude, ale bylo to dost běžné, že žena, když někam chce vyrazit, tak se ptá na svolení svého muže 70. léta. Zatímco muži se neptali na svolení svých žen. Jo? A ono je to ukotvené i v naší historii, v naší společnosti, v té společensko-kulturní tradici, že ta žena je ten, kdo je k dispozici, je tam pro ty ostatní a nemá tolik svého osobního prostoru. Ale na vnitřní úrovni to pochopitelně potřebujeme. A navíc je tato dynamika velmi žádoucí proto, aby naše vztahy kvetly. A jako žena nechceš být ta vyšťavená, která jde svou pozorností za muže, která je na něj ve výsledku protivná a radši na něj křičí jenom, aby si ji všimnul, protože i negativní pozornost je pozornost. Jako žena chceš být spokojená, v sobě ukotvená, zakořeněná a magnetická pro to, po čem ve svém životě toužíš. A pokud chceš v tomto ohledu ode mě podporu, tak tě zvu do třídenní výzvy zdarma, kde ti ukážu první kroky, jak udělat tu potřebnou transformaci v sobě, abys byla zářivá, radostná a naplněná, nezávisle na tom, jaké podmínky se kolem tebe zrovna poskládaly. Přihlas se a já se na tebe moc těším.